Zde je kompletní překlad celého textu scénáře do češtiny. Přeloženo přesně, bez zkratek a bez vynechání jakékoliv části, Oakland, Kalifornie. Prosinec 1964. Chladné odpoledne, které navždy změnilo dějiny bojových umění. Za zavřenými dveřmi malé školy kung fu na Broadway Street stanuli proti sobě dva muži. Jeden z nich byl Bruce Lee, druhý byl Wong Jackman, tradiční mistr kung fu z čínské čtvrti v San Francisku. To, co se v té místnosti odehrálo během následujících 8 minut, mělo zůstat navždy tajemstvím, ale tajemství mají to do sebe, že vyjdou najevo. A toto odhaluje vše o tom, kým Bruce Lee skutečně byl. Je to příběh, o kterém Bruce Lee nikdy nechtěl, abys slyšel. Začalo to 3 dny předtím. Bruce Lee vedl hodiny ve svém institutu Jun Fan Gang Fu v Oaklandu. Bylo mu teprve 24 let, ale už dělal rozruch. Dělal něco nepředstavitelného, něco zakázaného. Učil kung fu ne Číňany. V roce 1964 to bylo považováno za zradu. Po staletí čínští mistři bojových umění drželi svá tajemství uvnitř čínské komunity, věřili, že jejich systémy boje jsou posvátné a neměly by být sdíleny s cizinci. Ale Bruce Lee se tradicí nezabýval. Věřil, že pravda nemá národnost. Věřil, že každý, kdo se chce učit, by k tomu měl mít právo. Tomu přineslo nepřátele, mocné nepřátele. Tradiční komunita kung fu v čínské čtvrti San Franciska ho sledovala, viděli jeho smíšené třídy, jeho americké žáky, jeho revoluční metody výuky a byli rozzuření, velmi rozzuření. 1. prosince přišel do školy Bruce Lee posel. Byl mladý, možná 19letý, oblečený v tradičním čínském oděvu. Vešel do školy uprostřed odpoledních hodin. Bruce právě demonstroval techniku svým žákům, když k němu mladý muž přistoupil. Posel se neuklonil. Neprojevil úctu. Prostě Bruceovi podal obálku a odešel beze slova. Bruceovi žáci se shromáždili kolem, když otevíral obálku. Uvnitř byl dopis napsaný čínskými znaky. Jeden z čínských žáků, Bruce, ho nahlas přeložil. Dopis pocházel od čínské komunity bojových umění ze San Franciska. Byl formální, tradiční a naprosto jasný ve svém poselství. Bruce Lee porušoval starověké kodexy, zneuctíval čínská bojová umění tím, že je učil cizince. Musí okamžitě přestat. Pokud nepřestane, bude vyzván. Bruce si dopis přečetl ještě jednou, pomalu. Pak udělal něco, co všechny v místnosti překvapilo. Zasmál se. Ne nervózně, ne nejistě, ale upřímně, pobaveně. Dopis opatrně složil, schoval do kapsy a vrátil se k vedení hodin, jako by se nic nestalo. Ale jeho žáci si všimli něčeho. Během zbytku těch hodin byly Bruceovy techniky ostřejší, rychlejší, intenzivnější, něco se změnilo. O 2 dny později, 3. prosince, přijel Wong Jackman do Oaklandu. Wong Jackman nebyl jako mladý posel, byl vážným bojovým umělcem, vycvičeným v klasických stylech severního Shaolinu. Bylo mu něco pod 30, byl vysoký na Číňana, štíhlý, svalnatý. Měl v čínské čtvrti San Franciska reputaci nebezpečného válečníka. Byl známý svou rychlostí, přesností a dodržováním tradičních forem. Ale co bylo důležitější, byl známý jako muž cti. Když ho starší z komunity bojových umění požádali, aby předal zprávu Bruceovi Lee, souhlasil. Ne proto, že by Bruce Lee nenáviděl, ne proto, že by mu záviděl, ale proto, že věřil v zachování tradice. Wong Jackman dorazil do Bruceovy školy přesně ve 4 odpoledne. Doprovázelo ho 5 dalších bojových umělců ze San Franciska, všichni oblečení v tradičních tréninkových úborech. Vešli do školy bez zaklepání. Bruce právě vedl soukromou lekci jednomu ze svých žáků. Okamžitě přerušil, když uviděl 6 mužů vcházejících. Na chvíli nikdo nepromluvil. Atmosféra v té malé škole se stala těžkou, nabitou elektřinou. Bruceův žák instinktivně ustoupil,
když vycítil, že se něco chystá. Wong Jackman vystoupil vpřed. Promluvil kantonsky jasně a formálně. Řekl, že přišel jménem tradiční komunity bojových umění. Řekl, že Bruce Lee dostal varování a ignoroval ho. Řekl, že teď je jen jeden způsob, jak tuto záležitost vyřešit, výzva na souboj. Pokud Bruce Lee vyhraje, může pokračovat v učení kohokoliv chce, ale pokud Wong Jackman vyhraje, Bruce Lee musí zavřít svou školu a přestat učit ne-Číňany. Pravidla byla jednoduchá, žádná pravidla, tradiční výzvový souboj, boj až do okamžiku, kdy jeden z mužů nebude schopen pokračovat. Bruceův žák později vzpomínal, že Bruce ani na vteřinu nezaváhal. Podíval se na Wong Jackmana, pak na 5 mužů stojících za ním. Podíval se na hodinky a pak promluvil také kantonsky. Řekl, dobře, ale ne dnes. Dejte mi 2 dny na vyčištění rozvrhu. Vraťte se v sobotu, 5. prosince, ve 2 odpoledne. Wong Jackman přikývl. Sobota 2. Pak on a jeho společníci odešli stejně tiše, jako vešli. Poté, co odešli, se Bruceův žák zeptal, jestli se bojí. Bruce Lee se k němu otočil a řekl něco, co žák nikdy nezapomene. Bát se? Ne. Ale v sobotu se naučím něco důležitého. Buď o něm, nebo o sobě samém. Bruce Lee o výzvě neřekl mnoha lidem, neoznámil to. Nechlubil se tím, prostě se připravil. Ve čtvrtek a pátek trénoval jinak. Jeho žena Linda Lee si toho okamžitě všimla. Necvičil efektní techniky ani složité formy. Cvičil základy znovu a znovu, údery, práci nohou, načasování. Připravoval se na skutečný boj. Linda se ho zeptala, jestli ho výzva znepokojuje. Bruce jí řekl, že se nestará o výhru nebo prohru. Stará se o to, co ho ta bitva naučí. Věděl, že Wong Jackman je talentovaný tradiční bojovník. Věděl, že to nebude jako demonstrace a sparingové sešny, které obvykle dělal. Bude to skutečný test. V pátek večer Bruce skoro nespal. Ne proto, že byl nervózní, ale proto, že jeho mysl pádila scénáři, strategií, možnostmi. Sobota ráno přišla studená a šedá. Bruce vstal brzy, udělal lehké protažení, snědl malé jídlo. Řekl Lindě, aby zůstala doma. Nechtěl, aby viděla boj. Mělo to být vážné. V 12:30 odpoledne Bruce dorazil do své školy. Otevřel dveře a vešel dovnitř sám. Vyčistil tréninkový prostor, posunul vybavení na strany, vytvořil otevřený prostor uprostřed místnosti. Pak čekal. Přesně ve 2 přišel Wong Jackman, ale nebyl sám. Přivedl stejných 5 bojových umělců, kteří ho doprovázeli ve čtvrtek. Za nimi vešli ještě 2 muži, starší, zjevně mistři z tradiční komunity. Bruce Lee nikoho nepozval. Chtěl, aby to bylo soukromé, ale když uviděl skupinu vcházející do jeho školy, pochopil. Tohle nebyl jen výzvový souboj, bylo to prohlášení. Tradiční komunita chtěla svědky, chtěla důkaz. Bruce neprotestoval, jen gestem je pozval dovnitř. 7 hostů vešlo a postavilo se podél stěn tréninkového prostoru. Stáli tiše, pozorovali, čekali. Pak, v poslední chvíli, se stalo něco neočekávaného. Ve dveřích se objevili 3 Bruceovi žáci, nějak se o výzvě doslechli. Zeptali se, jestli mohou sledovat. Bruce se na ně dlouze podíval, pak přikývl. Pokud Wong Jackman může mít svědky, pak on také. Žáci tiše vešli a postavili se na opačnou stranu stěny než tradiční mistři. Teď bylo v té malé škole 10 svědků, 10 lidí, kteří později vyprávěli velmi různé verze toho, co se stalo. Wong Jackman vkročil do vyčištěného prostoru, sundal si bundu, odhalil jednoduchý černý tréninkový úbor, začal rozcvičku, tradiční protahování a formy, pohyboval se s přesnými, kontrolovanými pohyby. Bruce Lee se nerozcvičoval, prostě stál na druhém konci prostoru, pozoroval, analyzoval. Jeden z Bruceových žáků později řekl, že Bruce toho dne vypadal jinak. Ne naštvaný, nevzrušený, klidný, nebezpečně klidný.
Když Wong Jack-man dokončil rozcvičku, postavil se do tradiční pozice kung fu a kývl hlavou na Bruce. Bruce Lee kývl hlavou na odpověď. Jeden ze starších mistrů ze San Franciska promluvil. Řekl kantonsky, že toto je tradiční výzvový souboj. Žádné údery do očí, žádné do rozkroku, žádný útok na hrdlo. Boj až do okamžiku, kdy jeden z mužů se vzdá nebo nebude schopen pokračovat. Oba bojovníci na souhlas kývli hlavou. Nebyl žádný rozhodčí. Žádný gong, žádné odpočítávání. Starší mistr prostě řekl jedno slovo. Začněte. Během prvních několika sekund se ani jeden z nich nepohnul. Kroužili kolem sebe pomalu, udržovali odstup, měřili se, kalkulovali. Wong Jack-man držel klasickou pozici severního Shaolinu, váha rozložena rovnoměrně, ruce nastavené k útoku i obraně. Jeho pohyby byly dokonale jako z učebnice přesně tak, jak učí tradiční formy. Bruceova pozice byla jiná, nižší, mobilnější, váha těla se neustále přesouvala. Nebyla to žádná rozpoznatelná tradiční pozice. Bylo to něco, co vyvíjel, něco nového. Svědci zatajili dech. Pak Wong Jack-man zaútočil první. Postoupil vpřed tradičním přímým úderem, rychlým a přesným, mířeným do Bruceovy hrudi. Byl to testovací útok, který měl prověřit reakci a rychlost Bruce. Bruce se úderu snadno vyhnul, posunul horní část těla právě tolik, aby mu prošel kolem ramene. Nekontratakoval. Prostě se vrátil do pozice a pokračoval v kroužení. Wong Jack-man zaútočil znovu, tentokrát kombinací. Vysoký úder a hned po něm nízký kop. Klasická tradiční kombinace, která měla rozdělit pozornost soupeře. Bruce zablokoval úder levou rukou a zastavil kop holení. Stále bez kontrataku, stále jen obrana, pozorování, učení se. Tradiční mistři podél stěny lehce přikývli. Technika Wong Jack-mana byla dokonalá, přesně taková, jaká měla být. Ale Bruceovi žáci si všimli něčeho jiného. Bruce se nejen bránil, on studoval. Jeho oči se neodtrhovaly od středu Wong Jack-mana, pozorovali jemné přesuny váhy, signály před každou technikou. Wong Jack-man zvýšil tempo. Vystřelil sérii útoků, úderů a kopů, tlačil, snažil se vyvinout tlak na Bruce, přinutit ho k chybě. Bruce ustupoval, couval, absorboval tlak. Jeho obrana byla těsná a efektivní. Trvalo to možná 30 sekund. Pro svědky to mohlo vypadat, že Wong Jack-man dominuje, nutí Bruce k ústupu. Ale pak se něco změnilo. Bruce Lee přestal ustupovat, stalo se to v mžiku oka, Wong Jack-man vyslal další úder, stejný přímý úder, který používal úspěšně, ale tentokrát se mu Bruce nevyhnul, neblokoval ho, převzal ho. Bruceova ruka vystřelila vpřed a chytila Wong Jack-mana za zápěstí. Než Wong Jack-man stihl zareagovat, Bruce zmenšil vzdálenost mezi nimi a ocitl se uvnitř jeho gardy. To, co se stalo potom, se odehrálo tak rychle, že se svědci o tom hádali celá léta. Bruce zasypal Wong Jack-mana sérií rychlých přímých úderů do těla a hlavy. Ne divoké rozmachy, nesignalizované útoky, krátké, přímé, explozivní údery z těsné vzdálenosti. Wong Jack-man se snažil vytvořit odstup, snažil se vrátit do preferovaného dosahu boje, ale Bruce ho následoval, udržoval blízkost, odřezával úhly, nedovoloval mu uniknout. Tradiční mistři podél stěny se neklidně pohnuli. Takto neměly vypadat tradiční výzvové souboje. Měla to být výměna technik, ukázka forem a klasických kombinací. Tohle bylo něco úplně jiného. Tohle byla pouliční rvačka. Wong Jack-man k jeho cti nepanikařil. Změnil strategii. Použil práci nohou, aby vytvořil úhly, pohyboval se bokem místo rovně dozadu. Vysílal rychlé kopy, aby držel Bruce v odstupu, ale Bruce se okamžitě přizpůsobil. Pokaždé, když se Wong Jack-man snažil nastolit svůj preferovaný odstup, Bruce ho znovu zmenšil. Pokaždé, když se Wong Jack-man snažil použít tradiční techniky, Bruce je přerušil, než se mohly plně rozvinout.
Jeden z tradičních mistrů později řekl, že sledovat boj Bruce Lee bylo jako sledovat vodu. Neměl stálou formu. Prostě vplouval do každého prostoru, který Wong Jackman zanechal. Boj trval už asi 2 minuty. Oba muži dýchali těžce, ale Wong Jackman dýchal mnohem těžčeji. Objevoval něco, co navždy změnilo jeho chápání bojových umění. Všechny jeho roky tréninku, všechny dokonalé formy, všechny tradiční techniky nic neznamenaly, pokud nemohl vytvořit čas a prostor, aby je použil. A Bruce Lee mu nedával ani čas, ani prostor. Kolem 3. minuty se boj znovu změnil. Wong Jackman se rozhodl. Nemohl vyhrát tento boj tak, že bude stát a vyměňovat si údery s Brucem. Musel úplně změnit hru. Najednou klesl nízko a vrhl se na schození, snažil se chytit Bruceovi nohy a přivést boj na zem. Byl to zoufalý pohyb, který nebyl součástí tradičního tréninku severního Shaolinu, ale Wong Jackman teď bojoval o přežití, ne o body za styl. Bruce se rozkročil, bránil schození, rozestavil nohy a snížil těžiště. Omotal paže kolem horní části těla Wong Jackmana a začal ho bít krátkými kladivovými údery do zadní části hlavy a krku. Wong Jackman pustil pokus o shození a snažil se vytvořit separaci. Ale když kouvl, Bruce ho agresivně pronásledoval. Tehdy se boj stal opravdu chaotickým. Wong Jackman začal pobíhat po místnosti, snažil se využít prostor, aby se zresetoval, popadl dech, našel otevření a Bruce ho honil. Ne divokým, bezmyšlenkovitým způsobem, ale s cílem. Odřezával úhly, zraňoval ho, nedovoloval mu regeneraci. Svědci se museli přitisknout ke stěnám, když se 2 bojovníci pohybovali po místnosti. Nábytek byl poražen. Vybavení bylo převráceno. To, co začalo jako formální výzvový souboj, se stalo zoufalou honičkou. Jeden z Bruceových žáků později popsal tuto fázi boje jako děsivou. Řekl, že to vypadalo, jako by se Bruce stal něčím jiným, něčím neúprosným a nezastavitelným. Wong Jackman vrhal vše, co měl. Otočné kopy, skákavé techniky, zoufalé kombinace. Některé z jeho úderů zasáhly, ale Bruce ji nespomalili. Bruceovy kontrataky byly jiné. Byly přesné, ekonomické, cílené. Nesnažil se Wong Jackmana knokautovat jedním velkým úderem. Rozkládal ho systematicky, úder za úderem, tlak za tlakem. Kolem 5. minuty se pohyby Wong Jackmana začaly zpomalovat. Jeho techniky se staly méně ostrými, práce nohou méně přesnou. Byl vyčerpaný. Ale boj ještě neskončil. Záda Wong Jackmana narazila do stěny. Na chvíli neměl kam jít. Bruce byl přímo před ním, odřezával cesty úniku. Byl to moment, kdy boj mohl skončit. Bruce se připravil na něco, co vypadalo jako končící kombinace. Ale tehdy se stalo něco neočekávaného. Jeden z tradičních mistrů ze San Franciska zakřičel kantonsky, řekl dost. To bylo prokázáno. Bruce zastavil svůj útok v půli pohybu, ustoupil, těžce dýchal a díval se na mistra, který promluvil. Wong Jackman, stále opřený o stěnu, se také podíval na mistra. Jeho tvář ukazovala směs úlevy a hanby. Mistr vstoupil do bojového prostoru. Podíval se na oba muže a promluvil znovu. Řekl, že výzva byla rozhodnuta. Řekl, že není potřeba pokračovat až do zranění nebo ponížení. Řekl, že tradiční komunita viděla, co musela vidět. Na chvíli se zdálo, že boj skončil, ale pak Bruce Lee udělal něco, co všechny v místnosti šokovalo. Řekl, ne. Bruce se podíval na Wong Jackmana a promluvil přímo k němu. Ignoroval mistra, který se snažil boj zastavit. Řekl kantonsky, dohodli jsme se na boji až do okamžiku, kdy jeden z mužů nebude schopen pokračovat. Můžeš pokračovat? Wong Jackman, stále opřený o stěnu, vyčerpaný a zraněný, se narovnal. Díval se na Bruce dlouhou chvíli, pak přikývl. Může pokračovat. Tradiční mistr se snažil protestovat, ale Bruce ho přerušil. Řekl,
že to je mezi ním a Wong Jackmanem, nikým jiným. Wong Jackman se odrazil od stěny a vrátil se do středu místnosti. Zvedl ruce do bojové pozice, i když jeho ramena viditelně třásla vyčerpáním. Bruce to respektoval. Nezaútočil okamžitě. Počkal, až se Wong Jackman postaví, připraví. Nebylo to krutost. Byl to Bruce, který dával Wong Jackmanovi šanci postavit se tomu čelem s důstojností. Svědci mlčeli. Atmosféra v místnosti se změnila. Už to nebylo o stylu proti stylu nebo tradici proti inovaci. Bylo to o vůli, o tom, kdo to chce víc. Wong Jackman zaútočil první v této finální výměně. Zoufalý výskok s úderem. Se vším, co mu zbylo. Bruce se mu vyhnul, chytil rameno a podrazil Wong Jackmanovi nohy. Wong Jackman těžce dopadl na dřevěnou podlahu. Bruce ho následoval dolů, ustanovil kontrolní pozici, připravený ukončit boj údery na zemi, ale neudeřil. Podíval se na Wong Jackmana a zeptal se ho kantonsky. Jsi skončený? Wong Jackman, přitlačený k podlaze, neschopný uniknout, neodpověděl okamžitě. Svědci se později neshodli na tom, co se stalo dál. Někteří říkali, že Wong Jackman se slovně vzdal. Jiní, že prostě přestal klást odpor a odvrátil tvář. Ale všichni se shodli na jednom. Boj skončil, Bruce Lee vyhrál, Bruce pomalu vstal. Těžce dýchal, byl pokrytý potem, ale nebyl zraněn. Wong Jackman zůstal na podlaze o chvíli déle, pak pomalu vstal s pomocí jednoho ze svých společníků. Místnost byla naprosto tichá. Jeden z tradičních mistrů přistoupil k Bruceovi. Formálně a hluboce se uklonil, řekl kantonsky. Prokázal si svůj bod. Už tě nebudeme vyzývat. Ale Bruce se neuklonil na oplátku. Místo toho řekl něco, o čem se diskutovalo a mluvilo celá desetiletí. Řekl, neprokázal jsem svůj bod. Prokázal jsem, že mám ještě hodně co se učit. Všichni v místnosti se na něj podívali zmateně. Právě rozhodně vyhrál. Jak mohl říkat, že má věci, které se musí naučit? Bruce se podíval na své ruce, ohýbal je, cítil je. Pak promluvil znovu, spíš k sobě, než ke svědkům. Řekl, ten boj trval příliš dlouho. Měl skončit během sekund. Moje techniky byly neefektivní. Moje kondice nebyla dost dobrá. Kdyby byl Wong Jackman ozbrojený, kdyby bylo více protivníků, měl bych problémy. Wong Jackman, stále lapající po dechu, se na Bruce podíval s výrazem nedůvěry. Právě byl poražen a jeho soupeř kritizoval vlastní výkon, ale Bruce byl vážný. Boj mu ukázal slabiny v jeho vlastním přístupu. Příliš spoléhal na honění, na pronásledování, zmrhal energii. Jeho končící techniky nebyly dost rozhodné. V Bruceově mysli ta bitva nebyla vítězstvím. Byla lekcí, tradiční mistři nevěděli, jak na to reagovat. Tiše odešli a vzali s sebou Wong Jackmana a ostatní svědky. Bruceovi žáci zůstali ještě chvíli. Jeden z nich se Bruce zeptal, jestli je spokojený s vítězstvím. Bruce neodpověděl přímo. Přistoupil ke židli a těžce se posadil, jeho tělo konečně ukázalo vyčerpání, které potlačoval. Řekl, od pondělí se všechno mění, budeme trénovat jinak, budeme myslet jinak. Dnes mi to ukázalo, že tradiční techniky jsou příliš složité pro skutečný boj. Potřebujeme něco jednoduššího, přímějšího, efektivnějšího. Jeho žáci tehdy ještě úplně nechápali, co tím myslí, ale pochopili to později. V nadcházejících letech Bruce rozvinul a zdokonalil to, co nazval Jeet Kune Do, cestou zachytávající pěsti, umění boje bez pevných forem, bez klasických technik, jen se zásadami přímosti, jednoduchosti a efektivity. Boj s Wong Jackmanem byl katalyzátorem této revoluce. Poté, co všichni odešli, Bruce zavřel dveře své školy a stál sám v tréninkovém prostoru. Místnost byla v nepořádku, vybavení bylo rozházené, nábytek posunutý. Byly tam stopy na stěnách tam, kde byl Wong Jackman přitlačován během honičky. Bruce to hned neuklidil. Stál tam, přehrával si boj v mysli
Analyzoval každý okamžik, každou techniku, každou chybu. Ten den si uvědomil něco hlubokého. Uvědomil si, že ve skutečném boji není čas na krásu, není čas na klasickou formu. Je jen to, co funguje, a to, co nefunguje. A mnoho technik, které učil, technik z tradičního Wing Chun, nefungovalo tak efektivně, jak by mělo. Toto uvědomění bylo jak osvobozující, tak znepokojivé. Osvobozující, protože ho osvobodilo k prozkoumávání nových přístupů. Znepokojivé, protože znamenalo odmítnutí let tradičního tréninku. Když Linda Lee toho večera přišla do školy, našla Brucey sedícího ve tmě, stále v tréninkovém úboru, hluboce zamyšleného. Zeptala se ho, jak boj dopadl. Brucey řekl, že vyhrál, ale řekl to bez pýchy, bez uspokojení. Zeptala se ho, co se děje. Bruce řekl, dnes jsem vyhrál, ale jednou mohu stát proti někomu rychlejšímu, silnějšímu, lépe vycvičenému a s mým současným levelem mohu prohrát. To není přijatelné. Od toho dne se Bruce stal posedlým zlepšováním, nejen fyzickým, ale i filozofickým. Začal studovat biomechaniku, kineziologii, západní box, šerm, zápasení, cokoliv, co ho mohlo učinit efektivnějším. Boj s Wong Jackmanem ho ponížil způsobem, jakým vítězství obvykle lidi neponižuje. V týdnech a měsících po boji se začalo dít něco zvláštního. Začaly kolovat různé verze příběhu. Verze Wong Jackmana byla taková, že boj byl v podstatě remízou. Tvrdil, že nebyl poražen, ale že boj zastavili mistři, než došlo k rozhodnutí. Zdůrazňoval, že Bruce porušil dohodnutá pravidla, když použil chvaty a boj na zemi. Někteří tradiční mistři, kteří byli svědky boje, tuto verzi podporovali. Říkali, že boj byl nerozhodný, že oba bojovníci ukázali dovednosti, že to nic neprokázalo kromě toho, že různé styly mají různé silné stránky. Bruceovi žáci vyprávěli úplně jinou historii. Říkali, že Bruce dominoval od začátku do konce, že Wong Jackman byl úplně poražen, že boj skončil s Wong Jackmanem na zemi, který prosil o milost. Sám Bruce o boji mluvil jen zřídka. Když se ho ptali, obvykle říkal, že je to soukromá záležitost a změnil téma. Ale svým blízkým žákům a přátelům občas zmínil, že to byla bitva, která změnila jeho život. Ne proto, že vyhrál, ale proto, že odhalila jeho omezení. Pravda, viděná 10 lidmi, kteří tam skutečně byli, pravděpodobně leží někde uprostřed všech těch verzí. Ano, Bruce vyhrál. To není skutečně zpochybňováno. Wong Jackman skončil na zemi, neschopný pokračovat, ale nebyla to úplná dominance, jak tvrdili někteří Bruceovi žáci. Wong Jackman byl talentovaný bojovník, který zasáhl svými údery a přinutil Brucey k těžké práci na vítězství. A boj trval déle, než Bruce chtěl. Podle jeho vlastního přiznání asi 7 až 8 minut. Pro někoho na úrovni dovedností Brucey, bojujícího 1-na-1 s protivníkem, cítil, že by měl skončit mnohem rychleji. Otázka zní, proč si různí svědci pamatovali tak rozdílně. Někteří říkají, že je to ego. Lidé si pamatují události způsobem, který podporuje jejich existující přesvědčení a loajalitu. Jiní říkají, že je to rychlost a chaos boje. V horečce okamžiku s adrenalinem a emocemi na vysoké úrovni je přesné pozorování obtížné. Ale existuje jiná možnost, kterou málo kdo bere v úvahu. Možná různé příběhy existují, protože o to Bruce Lee sám požádal. Tady je to, co ví jen velmi málo lidí. 3 dny po boji se Bruce Lee soukromně setkal s Wong Jackmanem. Toto setkání viděla jen jedna osoba, společný známý, který byl požádán o jeho zařízení. Podle tohoto svědka Bruce přistoupil k Wong Jackmanovi ne jako k nepříteli, ale jako ke kolegovi bojovému umělci. Řekl Wong Jackmanovi, že si váží jeho dovedností a odvahy, s jakou výzvu přijal. Pak Bruce vznesl neobvyklou žádost. Požádal Wong Jackmana,
aby nemluvil o detailech boje. Požádal ho, aby lidem říkal, že byl těsný, nerozhodný, věc různých interpretací. Wong Jackman, zmatený, se zeptal proč. Bruce vysvětlil své uvažování. Řekl, pokud komunita bojových umění uvěří, že Wong Jackmana úplně zničil, vytvoří to problémy, učiní ho terčem. Každý tradiční mistr ho bude chtít otestovat, aby dokázal, že jejich styl je lepší. Ale co je důležitější, řekl Bruce, nechci veřejně ponížit Wong Jackmana. Řekl, že Wong Jackman bojoval s ctí, přijal porážku s důstojností, není potřeba ničit jeho reputaci. Bruce navrhl, že pokud příběh zůstane nejednoznačný s různými verzemi v oběhu, ve skutečnosti to přinese prospěch oběma. Tradiční komunita si může zachovat tvář tím, že bude tvrdit, že byl nerozhodný. Bruce se může vyhnout tomu, aby byl neustálým terčem výzev a skutečná lekce boje, potřeba evoluce bojových umění, může být realizována tiše bez veřejné kontroverze. Wong Jackman souhlasil. Toto porozumění nebylo nikdy napsáno, nikdy nebylo formalizováno, bylo to prostě porozumění mezi dvěma bojovými umělci, kteří se navzájem otestovali a poučili se ze zkušenosti. Proto dodnes existuje tolik různých verzí toho, co se stalo v té škole v Oaklandu 5. prosince 1964. Ne proto, že lidé lžou, ale proto, že Bruce Lee záměrně vytvořil nejednoznačnost, aby ochránil jak sebe, tak svého protivníka. Boj s Wong Jackmanem nebyl nikdy natočen, neexistují žádné fotografie, neexistuje žádný objektivní důkaz o tom, co přesně se stalo. Vše, co máme, jsou vzpomínky 10 svědků přefiltrované časem, emocemi a loajalitou, ale vliv tohoto boje je nepopiratelný. Po prosinci 1964 se Bruceův přístup k bojovým uměním úplně změnil. Opustil myšlenku stylu vůbec. Přestal učit Wing Chun jako systém a začal místo toho učit principy. Rychlost, přímost, efektivita, jednoduchost. Staly se jeho posedlostí. Trénoval tvrději, studoval hlouběji, zpochybňoval všechno. Fyzická kondice, která ho později proslavila, neuvěřitelná rychlost a síla, filozofická hloubka, všechno to lze vystopovat k lekci z této 8minutové bitvy. Wong Jackman se na své straně také změnil. Pokračoval ve výuce tradičního kung fu, ale začlenil některé lekce ze svého setkání s Brucem. Stal se méně rigidním, otevřenějším k adaptaci. Oba muži už nikdy nebojovali. Nikdy nebyli přáteli, ale udržovali respektující odstup. Když Bruce Lee zemřel v roce 1973, Wong Jackman byl jedním z mála tradičních mistrů, kteří se zúčastnili pohřbu. Uklonil se před Bruceovou rakví a odříkal modlitbu kantonsky. Někdo se ho zeptal, za co se modlí. Řekl, děkuji mu za lekci, kterou mi dal o mých vlastních omezeních. Tak jaká je pravda o tajemství, o kterém Bruce Lee nikdy nechtěl, aby zvěděl? Pravda je taková, že to nebylo samotné bojování, co bylo tajné. Boj se odehrál, svědci ho viděli, příběhy se vyprávěly. Skutečné tajemství bylo to, co se z něj Bruce naučil. Naučil se, že tradiční bojová umění, jak byla praktikována v roce 1964, nebyla efektivní pro skutečný boj. Naučil se, že formy a techniky musí sloužit funkci a ne naopak. Naučil se, že evoluce je důležitější než zachování. Ale naučil se také něčeho jiného, něčeho hlubšího. Naučil se, že porazit protivníka je snadné ve srovnání s překonáním vlastních omezení. Wong Jackman nikdy nebyl skutečným nepřítelem Bruce Lee. Skutečným nepřítelem Bruce Lee bylo jeho vlastní uspokojení se současnou úrovní. Boj ho donutil konfrontovat se s propastí mezi tím, kde byl a kde musel být. A právě toto uvědomění, tento hlad po neustálém zdokonalování, udělalo z Bruce Lee legendu. Boj trval 8 minut, ale lekce trvaly celý život. Bruce Lee nikdy nechtěl, aby zvěděl o tomto boji.
Ne proto, že by se za něj styděl, ale protože chtěl, aby se pozornost soustředila na principy, které později rozvinul, ne na událost, která je inspirovala. Chtěl, aby se soustředil na Jeet Kune Do, na filozofii neustálého zdokonalování sebe sama, na myšlenku, že nejlepší bojovník není ten, kdo zná nejvíce technik, ale ten, kdo se dokáže přizpůsobit každé situaci